plyne rychle, nejde na místě stát. Doba je zvláštní, ale musíš to brát. Někdy je hrozně, ale někdy zas líp. I když to bolí, nestrácí vůli žít. Poznat šikanu není jednoduché. Před cizíma očima se ji snaží skrýt jak agresoři, tak oběti. Ty se často stydí a to, co se jim děje, považují za své vlastní selhání. Ve třetím díle našeho podcastového seriálu se pokusíme dát alespoň stručný návod na to, čeho si všímat, abychom šikanu odhalili. Od mikrofonu vás tentokrát zdraví Daniel Mrázek. A mým hostem v podcastovém studiu agentury COT Group je metodička prevence rizikového chování v pedagogice. Psychologické poradně pro Prahu 1, 2 a 4, Lenka Marošková. Dobrý den. Dobrý den vám i všem posluchačům. Paní doktorko, vy máte zkušenost z praxe, vy se setkáváte s konkrétními případy. Dokážete podle svých zkušeností říct, jak dlouho trvá poznat šikanu, prostě jak dlouho se s ní dítě potýká, než vypluje na povrch? Ono hodně moc záleží i na tom, jak se oběť chová, jak se chovají ty agresoři, jak moc je ta šikana intenzivní, jak moc je ta oběť schopná vydržet to, co se jí děje. Naše praxe ukazuje, že zpočátku je ta šikana spíš taková jako skrytá, probíhá hodně skrytě a poté, co je intenzivnější, tak je lépe vidět, ale ta doba, kdy začne být šikana opravdu přímo vidět a okolí si ji začne více všímat, myslím tím okolí, kterého se to většinou netýká, tak ta doba je různá a je podmíněna různými faktory. Kdo na tu šikanu nejčastěji upozorní? Je to oběť nebo to její okolí? Oběť se snaží celé to jednání těch agresorů tajit a ty důvody, proč se snaží tohle tajit, jsou různé. Jedním z důvodů bývá strach zemsty agresorů, že prostě když dojde k tomu prozrazení, takže ta agrese nabude ještě více na intenzitě. Může to být strach i z reakce rodičů, protože to dítě má v té rodině určitou pozici a může mít obavy z toho, že zklame svoje rodiče tím, že dá najevo, že nedokáže se prostě vůči takovému chování bránit. Může to být i stud za špatné postavení mezi dětmi. Může to být i pocit, že přijde o poslední kamarády. Co se týká okolí, tak okolí si nejčastěji všimne, že se něco děje a bývá aktivnější, protože to okolí si všimne nějakých netypických změn u dítěte, které by vůbec nečekali. Jo. Třeba u dítěte, které je společenské, se najednou můžeme všimnout, že to dítě se spíš stahuje do nějaké izolace. U dítěte, které je veselé a optimistické, se stává najednou smutnější a plačtivější. Dítě, které třeba hodně dbalo o svůj zevnějšek, tak najednou chodí do školy se zanedbaným oděvem a tak dále. Jo. Takže to, že okolí si začne něčeho takového všímat, bývá typičtější a to okolí je v tom oznámení, že se něco děje takové aktivnější. A na co tedy upozorní? Nebo s čím přijdou za vámi? Za námi do pedagogicko-psychologické poradny chodí na konzultaci rodiče, kteří mají obavy, že se v té třídě něco děje. A zjišťují, že když se promluví s dítětem, takže to dítě se jim nechce svěřit a stávají se bezradnými a proto se snaží zmapovat, co se vlastně děje a snaží se poradit s našimi spolupracovníky o tom, čeho si všimli. A v případě, že třeba jejich dítě se chová netypicky, ale nechce se rodičům svěřit, tak mají pocit, že někomu jinému než je rodina a než je škola, že se svěří dítě lehčeji. A proto teda třeba rodiče vyhledávají pedagogicko-psychologickou poradnu, aby se svými obavami někomu dalšímu svěřili a aby třeba příliš na počátku se nechovali intenzivně, aktivně a vlastně školu neupozorňovali na něco, co třeba na začátku můžou zvládnout oni sami. Takže většinou upozorňují na to, že najednou jejich dítě se chová nějak netypicky. Nebo třeba přichází bez dítěte a sdělují nějaké své obavy, kterých si všimli před školou, že jejich dítě třeba čeká poslední mezi ostatníma dětma, než vstoupí do školy, a nebo že přijde mezi ostatní děti a ty se k němu chovají nějakým způsobem odmítavě a předtím se to vůbec nestávalo. A když se toho dítěte zeptají, co se děje, co třeba viděli a pátrají po nějaké příčině, tak se setkávají spíš s odmítavou reakcí dítěte a proto jsou bezradní a snaží se hledat pomoc někde jinde.
Kdy vlastně ta šikana už začíná být vážným problémem, že i v té poradně těm rodičům řeknete, ano, to je dobře, že jste přišli, tohle už je problém? My jsme vždycky rádi, když za náma rodiče přijdou a prokážou svůj zájem o dění svého dítěte, o dění ve škole, protože pedagogicko-psychologické poradny bývají se školami hodně propojené a dokážou i spoustu věcí vykomunikovat ještě v době, kdy se vlastně ta šikana nezačíná prošetřovat, ale kdy může se pedagogicko-psychologická poradna domluvit se školou na nějakém mapování situace ve třídě a potom může i sdělit rodiči výsledky toho mapování a můžeme si potom sdělit i nějaké další kroky, které podnikneme k tomu, aby se třeba ta atmosféra ve třídě vylepšila. Vy jste už říkala, že rodiče si všímají třeba změn chování, nebo i to okolí si všímá změn chování té oběti šikany. Pojďme si trošku rozvinout ty varovné signály šikany. Pojďme si říct, jak poznat, že se něco děje. Na co se nejčastěji upozorňuje, je právě to chování nebo vzhled dítěte. Takže když začnu teda tím chováním, což už jsem předtím upozornila, že vlastně tam dochází k tomu, že děti se chovají netypicky, než se předtím chovali, než jak jsme prostě zvyknutí, tak už tohle jsou takové ty první signály, kterých si všímá okolí. Potom dochází k tomu, že se může měnit i vzhled dítěte. To znamená, že třeba na těle dítěte se objevují více nějaké modřiny nebo nějaké podlitiny, které se předtím neobjevovaly, nebo že oblečení dítěte je více potrhané, dítě není tak příliš upravené, vypadá vystrašeně, dost se izoluje od ostatních a má obavy třeba ve škole přihlásit se, aby se mu ostatní neposmívali nebo ho nečastovali nějakýma přezdívkama a podobně. Co se týká přestávek a výuky, tak o přestávkách se dítě pohybuje více tam, kde jsou pedagogové, kde je pedagogický dohled. Když zazvoní, tak vstupuje do třídy přímo s pedagogy a v případě, že začne výuka, tak se hlásí, že chce třeba odejít na toaletu, protože během té přestávky mělo obavy z toho, aby se náhodou na té toaletě nesetkalo s někým, kdo se vůči němu chová nepříjemně. V jakém věku dítěte se ta šikana může objevit? Protože třeba já mám doma dvě malé holčičky v mateřské školce, tak si říkám, dobrý, můžu být v klidu, protože u tak malých dětí šikana přece hrozit nemůže, ale je vlastně dobře, že jsem v klidu, může se objevit i u tak malinkatých dětí. Já bych chtěla ještě v souvislosti s touhle otázkou dosti upozornit na to, že šikanou nemůžeme nazývat všechno zlé a nepříjemné, čím si děti navzájem ubližují. Když teda začneme u té mateřské školky a vy jako otec pozorujete svoje dítě v mateřské školce, takové typické reakce dětí na něco nepříjemného je to, že kluci reagují spíše viditelně a fyzicky. U těch holčiček je spíš ta reakce hodně emoční a více dávají najevo komunikací, že se jim něco nelíbí. A pokud teda ty děti v tom kolektivu pozorujeme a vidíme, že to naše dítě nějak reaguje a setkává se s nějakýma nepříjemnostma, s nějakým ubližováním a zvládne reagovat nějak přiměřeně, tak si myslím, že je to o tom, že dítě získává nějaké sociální zkušenosti a dovednosti a obratnost v tom, jak teda reagovat. Čili když jsem svědkem toho, že vidím, jak se moje dítě chová a tu situaci zvládá, tak bych si měl jako rodič pogratulovat, že svému dítěti dávám prostor k tomu, aby získalo nějaké zkušenosti a na základě těch zkušeností se dokázalo v životě adekvátně ubránit někomu, kdo se k němu chová třeba nepříjemně. A kdy už to je problém, kdy už to vlastně není to získávání zkušeností? Kdy už to začíná být problém, je v případě, že ten, komu je ubližováno, se přestává bránit a začíná mít pocit, že všichni ostatní mlčí a nepomohou mu. Tam už je to problém pro tu oběť. A v jakém věku tedy to může být? Nebo jak malé děti už se setkávají s šikanou? S šikanou se můžete setkat v různých kolektivech. Takže když mluvíte o mateřské školce, o prvním stupni základní školy, o druhém stupni základní školy, o středních školách a tak dále, tak prostě ta šikana se týká kolektivu. Představa šikany v mateřské školce mě osobně překvapuje, že už tak malé děti. Kde se to v nich bere? Řeknu to jednoduše. Každý člověk má v sobě zakódovaný způsob obrany, to znamená, že buď to teda na ten útok reaguje tak, že zaútočí taky, nebo že zareaguje tak, že
utíká od té situace, anebo zůstane úplně paralyzované, takové jako bez pohybu a je překvapené tím, co se děje a reaguje paralyzovaně. V jakém prostředí tam šikana hrozí nejčastěji? V takovém prostředí, kde není otevřená míra komunikace a kdy ten jedinec se setkává v prostoru bez pravidel, bez dohledu a nemá možnost svěřit se a kde lidé kolem mě mají různé negativní postoje ke mně a k tomu, co se mi děje. Důležité je, v jakém prostoru se já ocitnu a jestli teda v tom prostoru se objevují nějaký potenciální agresoři a jaká je potom ta jejich míra agrese a intenzita agrese. Jak poznat šikanu? To je téma třetího dílu podcastu o šikaně. Provází vás Daniel Mrázek a hostem je Lenka Marušková z pedagogicko-psychologické poradny pro Prahu 1, 2 a 4. Hezký poslech. Paní doktorko, jak se mám jako rodiče zachovat, když si u toho svého dítěte všimnu nějakých problémů, nějakých těch varovných signálů, že by mohlo docházet k šikaně? Je důležité si jako rodič uvědomit, jestli se jedná o nějaké jednorázové netypické chování, anebo jestli to netypické chování je opakované. A důležité je zjistit, proč se teda to dítě takhle netypicky chová. A proto je důležité s dítětem komunikovat. A v případě, že u mě narostou nějaké obavy, že se s dítětem něco děje ve škole, tak je potřeba i komunikovat se školou, protože velmi často dochází k tomu, že škola začne řešit šikanu teprve poté, co získá nějaké informace od rodičů. A je důležité vybudovat mezi dítětem, školou a tím rodičem prostor, který je důvěrný a kde si můžeme ty informace vzájemně vyměnit. Je důležité ve škole oslovit nějakého pedagogického pracovníka, ke kterému má ten rodič důvěru. Zpravidla to bývá třídní učitel, ale školy mají i další profesionální pracovníky, s kterými můžete ve škole promluvit. Bývá to většinou teda třídní učitel, nebo součástí školního poradenského pracoviště je výchovný poradce, školní metodik prevence rizikového chování. A protože šikana rizikovým chováním je, tak doporučuji obrátit se na metodika prevence rizikového chování, anebo může dojít k tomu, že škola má i školního psychologa, takže doporučuji i obrátit se případně i na školního psychologa. Všichni tihle pracovníci postupují podle legislativy ministerstva školství a za jejich postupy a profesionalitu zodpovídá ředitel školy. Takže to, co je důležité, je komunikovat se školou, komunikovat s dítětem a vytvořit si nějakou základní představu o tom, co se vlastně děje a vytvořit bezpečný prostor pro dítě, sdělit mu, jak budeme postupovat, aby dítě bylo připraveno na to, že škole i rodičům záleží na tom, aby dítě bylo v bezpečí a v klidu. Já si snažím nějak představit tu situaci doma, kdy ten rodič si teda všimne, že se něco děje, vidí, že je to soustavné, že to dítě asi opravdu bude mít nějaký problém. A teď jak vlastně ten rodič má s tím dítětem jednat, jak se ho má zeptat, protože buď si dokážu představit, že začne chrlit opravdu nějakou záplavu otázek, která je pro to dítě nepříjemná. To dítě se může vlastně stydět i před tím rodičem. Tak jakou atmosféru a jak ti rodiče mají doma vytvořit? Ten postup, který jste teď řekl, tak většinou vede k tomu, že posílíte obavy toho dítěte a že vlastně zvýšíte ještě jeho pasivitu, místo toho, abyste ho podpořil v tom, aby s váma nějak aktivně komunikoval a hovořil. Já bych doporučovala vytvořit s dítětem nějaký bezpečný prostor doma a sdělit dítěti, čeho jsem si já jako rodič všimla, a nechat na dítěti, aby mělo dostatek prostoru k tomu, že se mi svěří. Čili nejednat s dítětem nátlakově, sdělit mu, že jsem si něčeho jako rodič všimla, sdělit mu, že jsem tady pro něho a že chci, aby bylo spokojené a že potřebuju s ním mluvit o tom, co se děje, ale že na něm vidím, že teďkon momentálně je hodně smutné,
že potřebuju vědět, co by teď momentálně dítě potřebovalo pro to, aby se stalo třeba veselějším, aby se stalo klidnějším. A vlastně na základě pomalého rozhovoru a postupu může to dítě začít komunikovat se mnou jako s rodičem o tom, co se skutečně děje. Můžu zvolit i s dítětem obvyklé aktivity, při kterých se dítě rozmluví, a plynule přejít z těch aktivit právě k tomu cílenému rozhovoru. A při tom cíleném rozhovoru je důležité nementorovat, nechat dítě vypovídat, dát mu zpětnou vazbu, že to, co se děje, je nepříjemné a že já s tím jako rodič určitě nesouhlasím. A že je důležité s tím něco dělat. A že já jako rodič se s dítětem budu vždycky radit o tom, co budeme dělat. Protože někdy děti se svěřují s tím, že mají strach z toho, aby ten rodič se nestal najednou aktivním. Neslíbil dítěti něco a udělal něco úplně jiného. To dítě už s tím rodičem může mít třeba i v tomhle smyslu nějaké špatné zkušenosti. A proto je důležité na dítě netlačit a komunikovat s ním o tom, jaké kroky podnikneme. Paní doktorko, když jste zmínila nějaké ty aktivity, že by rodič v rámci nějakých aktivit měl vlastně navázat ten kontakt s tím dítětem, jaké aktivity by to měly být? Protože já si pořád snažím představit, jak bych třeba reagoval já. Když bych se zeptal své dcerky, co se děje, tak ona řekne nic. Co udělat, aby ta odpověď nebyla nic, aby to dítě se začalo otevírat postupně? Tak když s váma teď mluvím jako s rodičem, tak moje první otázka by byla na vás jako na rodiče, při kterých aktivitách je vaše dcera, máte dceru? Mám dcerku, malou teda. Při jakých aktivitách je vaše dítě nejspontánnější? Kdy je veselé, kdy se směje? Při různých hrách, při Člověče nezlob se, nebo když si staví nějakou stavebnici. Když se hraje na kočičku. A to jsou právě ty aktivity, jo? Kdy vlastně dítě můžete odblokovat od té stresové situace a vlastně prostřednictvím té hry ho můžete naladit na rozhovor, na sebe jako na rodiče a na základě tady téhle z té hry můžete potom přijít k tomu rozhovoru s dítětem. Popsat třeba, že vidíte, že teďkon jako ta hra byla skvělá, že vám se líbila, jestli se líbila i dceři ta hra. A na základě toho vlastně můžete i mluvit o tom, že jste ji už dlouho neviděl, takhle rozesmátou vaši dceru. A že většinou, když chodí ze školky, chodí teda ze školky? Ano, ano. že když chodí ze školky, takže vidíte, že je smutná a že teďkon je najednou veselá. Takže se chcete zeptat, co se děje teda jako v té školce, z které chodí smutná. Tohle je takový jednoduchý jenom návod. Jo? Je jedna z mnoha forem, jak s dítětem komunikovat. Hostem podcastu o šikaně je metodička prevence rizikového chování v pedagogicko-psychologické poradně pro Prahu 1, 2 a 4 Lenka Marušková. My se tady bavíme o tom, jak poznat, že se naše dítě stalo obětí šikany. Ale zkusme to teď obrátit. Dá se nějak poznat, že moje dítě naopak někoho šikanuje? Poznat, že moje dítě někoho šikanuje, je docela dost pro rodiče náročné. Oni se to zpravidla dozvídají ne od dítěte, ale dozvídají se to od svého okolí. Můžou se to dozvědět i tím, že třeba dítě více budou pozorovat, když si dítě hraje s ostatníma dětma a začnou mít obavy z toho, že jejich dítě třeba nějak agresivněji reaguje na něco nepříjemného, co se mu stane během té hry, a začnou být ostražitější a začnou se svým dítětem více komunikovat. To je taková ta ideální forma chování toho rodiče vůči dítěti, kdy rodič poprvé zaznamená, že dítě se nějak chová neadekvátně vůči svému okolí. Takže ten postoj rodiče je strašně důležitý. A nebo přijde dítě domů a přímo řekne, že rodič by měl navštívit školu, že se tam něco děje. A pak teprve záleží na té míře otevřenosti komunikace s tím dítětem, kdy ten rodič zjišťuje a mapuje si, co se vlastně v té škole děje. A co dělat, když ti rodiče to dítě prostě obhajují a říkají, a to není pravda, tohle by náš Tonda nikdy neudělal? Škola podle legislativy ministerstva školství by neměla událostem předbíhat, ale měla by ty události mapovat. Na to potřebuje určitý čas, aby si tu situaci dokázala zmapovat a aby dokázala každému rodiči argumentovat s fakty.
neměla by vůbec prozrazovat jména těch, kteří jim poskytli informace, a na základě tohohle z toho mapování by měla předložit všem rodičům, to znamená rodiči oběti i rodiči agresora, fakta, která zjistila při tom mapování. To znamená, co se konkrétně v té třídě děje, co konkrétně ten agresor dělá. Na základě toho by měla potom stanovit kroky k nápravě. A jaké ty kroky můžou být? Ty kroky jsou závislé na tom, co vlastně škola zjistí za informace o té třídě a o té intenzitě útoků. Protože celá ta situace se musí nejdříve zmapovat a je potřeba při tom mapování hodně objektivizovat. A při té objektivizaci poslouží třeba i školské poradenské zařízení, které zvenčí poskytne škole výsledky svého mapování a může společně se školou vytvořit nějaké postupy a kroky na základě zjištěné skutečnosti. Takže v první řadě je důležité vytvořit pro oběť bezpečný prostor a informovat o krocích školy oběť, informovat a domluvit si nějaká pravidla chování, ať už s obětí nebo i s agresorem. Takovými nejtypičtějšími pravidly bývá třeba pravidlo nekomunikace, což hodně doporučujeme v rámci pedagogicko-psychologické poradny. To znamená nekomunikace mezi obětí a agresorem, která probíhá pod dohledem školy, a s těmito pravidly je seznámena i třída. My se celou dobu bavíme o dospělých, o tom, jak dospělí můžou poznat šikanu, ale jak tu šikanu můžou poznat spolužáci té oběti, nebo jakou roli by měli hrát spolužáci? Spolužáci hrají v rámci šikany velkou a důležitou roli, protože to složení třídy je většinou nahodilé. A v tom složení třídy jsou velmi důležité postoje spolužáků k tomu ubližování. Takže když tam dojde k nějakému ubližování a ty postoje těch spolužáků jsou odmítavé, tak ta odvaha pokračovat v nějakém ubližování je bržděna a někdy bývá velmi často odbourávána. Je strašně důležitý i postoj třídního učitele, když zachytí nějaké prvotní projevy agresivity. Jaký postoj zaujme třídní učitel, jestli zpochybňuje nebo nespochybňuje to, co se ve třídě děje. A jestli řekne okamžitě, že s tím, co se tady děje, že absolutně nesouhlasí a že se dá pozor na to, aby se to neopakovalo. Ten jeho postoj je potom podporou pro ty děti, které s tím nesouhlasí a přidávají se k třídnímu učiteli. Já si zkusím teď představit zase nějakou situaci, kdy to není ideální, kdy ta šikana se v té třídě už nějak rozjede, v podstatě i se souhlasem toho kolektivu. A teď se v tom kolektivu najde jedno dítě, které si říká, no ale já přece musím tady něco udělat, musím tady kamarádovi pomoct. Co to dítě může udělat, nebo jaké má možnosti? Já bych začala si nějakou konkrétní situací. Jo. Představme si třídu, představme si, že je přestávka. Během přestávky se děti nudí, takže vymýšlejí různé způsoby, jak zahnat nudu, takže třeba chytnou křídu nebo prostě něco, co je po ruce, a začnou mezi sebou těmi předměty házet, a najednou dojde k tomu, že nechtěně se nějaké spolužačce stane, že nějaký z těch předmětů prostě přistane na její hlavě nebo prostě na nějaké části jejího těla. No a ta její reakce je taková, že se otočí na ty děti, oni třeba se na začátku omluví a ta spolužačka řekne nevadí. A najednou v tom kolektivu vznikne experiment, který může vést k podpoře agresivity. Takže najednou někdo začne experimentovat, kdy ta spolužačka řekne vadí a začne více a intenzivněji házet po té spolužačce nějakými předměty. A jestliže v téhle té situaci se najde v té třídě spolužák nebo spolužačka, kteří si všimnou, že už je jí to nepříjemné, a zastanou se té spolužačky a křiknou nechte toho, nebo přestaňte, nebo jakýkoliv výkřik, tak tohle je o nesouhlasu s tím, co se tady děje, a o pochybnostech, jestli tohle je sranda. Protože pro tu spolužačku, na kterou je házeno různými předměty, to sranda není, přestože ona se chová tak, že vykřikuje mě to nevadí.
Myslím si, že je důležité, jak moc rychle dokážeme zareagovat, a to je o těch zkušenostech dítěte vlastně od toho nejmenšího věku, jak se stává sociálně obratným na základě těch získaných zkušeností, ať už je to v mateřské školce nebo na těch různých stupních škol. Lenka Marušková, metodička prevence rizikového chování v pedagogicko-psychologické poradně pro Prahu 1, 2 a 4, byla hostem dnešního vydání podcastu o šikaně. Paní doktorko, moc vám děkuji za věnovaný čas. Prosím. A já už jen dodám, že za návštěvu rozhodně stojí také internetové stránky nadačního fondu Stop šikaně www.stop-šikaně.cz. Najdete tam plno zajímavých a hlavně užitečných informací. V příštím vydání podcastu se budeme věnovat tomu, jak šikanu řešit. Na setkání u poslechu se těší Daniel Mrázek. Čas plně rychle, nejde na místě stát. Doba je zvláštní, ale musíš to brát. Někdy je hrozně, ale někdy zaslíp. Když to bolí, nestrácí vůli žít. Všechno, co vím, nemusí zítra být. Proto hledám si ty odpovědi, které chci znát. Ztrácím se v ikonách, docházejí slova slabá, baterie usínám. Už jenom pohádat a vnímám. Nahle se mi ztrácí svět.